Jo, protože my vás uvítáme, jo, no. Tak dejte, jak to my jsme třeba na druhý straně, protože tak budeme vidět. Okay. Včera jsem... jsme tačili přípravu na challenge. Ano, ano. Počkej, takže znova, já to nemám. Takže během, tady je Pavlína Havlína, ne, kytá. A co, abych byl vidět já u tebe, ne? No tak počkej. Dobrý. Takhle. Takže včera, no jinak vítám vás, protože včera... Byla příprava na challenge. A tady máme stroužek hezký česneku. Tady každý má jeden. A bude, když nám to nebude chutné, tak to vyplivnem. A já mám ještě pocit, že bych skočil pro nějaký pití. Už jsme to ještě tak zapili. Jo, tak jo, tak já zatím počkám. Já zatím budu mluvit do kamer. Já mi řekl nějaký vtip, dobrý. No, tak jo. Já skočím jenom pro tam to pití. Není to málo, tam to už je malinko. Kámo, a jak to si dá každý lok, jo? No. To jenom ani, až to bude palit. Ukaž jim to, kolik je to pití, jestli. Takhle, takhle, tolik, jenom tolik, protože tady takhle. Mně se líbí ta voda na kameře, ukaž to ještě na té kameře, to je úplně vzpět, to vypadá. Kouk, vidíš to, jak to vypadá. Tak mě taky úplně, mě to je úplně zrychlený. No, takže, my začnem. Mě nebuď moc prostě, jo? Jo, jenom když budu žvát, tak to musíš, trpit. Já taky můžeš umírat. Mami, promiň. Tak jo, první. Na stejno. Jseš? 3, 2, 1. Kost takový. Lidi, já jsem kost takovýhle kus. To je humus. Lidi, to je humus. Já u mě palí jazyk úplně. A kuky, kolik jsem si ukous? Já to skoro stupně. Já mám tlustější, jo? Já nevím. Já nevím, jestli dělám. Ty ten hezký vyzralý. Jo, my když to nedáme, tak jsme si udělali úkol. Jo, že když to nedáme, jsou dva úkoly. Nebo budeme chtít přestat, takže... Jsou dva úkoly. Jo, a jenže já nemám tu jednu věc. Takové stět, tak jo. Tak jo. No, že první úkol je... To kurní to palí, řekni to ty první úkol. Já nevím, co je první úkol. Byl s tím šípem? Ne. Nevím, co byl. Tak já řeknu ten druhý, já nevím, co je ten první. No tak jo. Takže druhý. Tak druhý byl Luke a šíp a musíme se strefit do stromu. Jo, a to budeme natáčet normálně takhle jakoby. A první bude to, že musíme splnit nějaký úkol, že já třeba řeknu, ať skočí tamhle ze stromu. Jo, jo, už je, jo. Ale stačí jako z té první větve lidi. No, tady jak myslete. Je ta první větev, tady takhle. O, ono se to nezdá přece jako takhle, ale to je docela vysoko, protože táta mě vůbec neviděl, když se ani byl. Takže, jo, seš tam, ať tam seš taky vidět, ne? Já. Takže vzdáváš se ještě, nebo? Ne. Ještě ne. Já nechci dělat ty úkoly. Sice tohle je horší, mě se ty úkoly zdají lepší, ale... Tak jo, jdeme na to. Můžu to ale přestalo pálit? Ještě trochu, jo. Po malých kouskách. Já? Hudna. Jo? Opa! Já to spolkou nepalí krk. Tak jsem opět, já jsem opět. Nevím, jestli se mám napít. Chceš se napít? Trochu. Jo, ale řeknu vám, tak tady ty jsou zdralí. Zdralí. Jo, jinak kupovali jsme je, to nesmím říct, protože bych dělal reklamy, já to ještě nemám povolený od YouTube. Kdy to budeš mít povolený? No, jakoby já můžu, ale já ještě nevím, jak to přímo dělá, víš. Aby to jako YouTube. No prostě, pak to rozřeším, řeknu. Ten nejbláznivější, kámo. Jako já točil jiný challenge s tím kořením, ale já jsem ho nevydal.
Pak tam byly tak vidět zvratky. Ale chtěla by byly vidět. Já to vzdávám. Jo, já taky. To nedáme. Jako lidi, jakož mě stačilo tohle. A mě palí jazyk, já si musím napít. A ty mi taky trochu, jo. Z toho máš pět, jestli mi že opa. Takže budeme se strefovat tam do toho, jo. Aby to i viděli diváci. Já musím nějak natočit, aby tam bylo vidět. Jo, tak začnu. Tak začnu natočíme, víš co? Víš, jak to dáme? Počkej. Půjdem si mobil. Tak to natočuji jako zrkova. Je tam vidět? Tak, nesmím rakami, nesmím rakami. Takže tamhle, tady jakoby je ten strom, tady. Tady vidíte. No, jakoby tady takhle. Tady. No, ale vy to vidíte jakože divně, víte. Prostě ten strom, co tam vidíte. Tady prostě vzadu ten strom, no. Je to třešení. První je to skákání, že jo? Jo. Tak to je první. Já, protože jsem to první vzdal. Jo. Ale jinak, já z luku neumím střílet, takže se omlouvám. Jo, dobrý, tam budu. Počkej, já dám šidlo na stranu. Tak jo. Tak jo, vylez. Hele, počkej, jo. Tak je tady pan. Můžeš sednout? Jo, můžeš klidně. Kde, pak je to zase to zdá jak větší výška. Já už toho jednou skákl, takže pozdě. Tak a je tu. Můžeš teda tam zpátky. Takže, ne, ještě střelba z luku, takže dej. Střelba z luku ještě. A taky se opět strafujeme. Tak mi to vidět. Opět se strafujeme tam. Na koukáš hezký luk. Ještě tam je takový pozdě. Takže tady opět do tady toho stromu se budeme bude strefovat. Jak jsem říkal, tady od toho zábradlí, nebo co to je tady to? Tady takhle. Od baku. No. Jo, trefil. Paráda. Sice jsem škrtla, ale trefil. Když tak ten číp tam je. No. A naši můj. Tak jo. Počkej, jde to tam vidět? Jo, tu půjde. Bude štílet. Ne, nebo každý má 3 pokusy. Pak bude muset ještě jednou kousnout do česneku. Takže já jsem v pohodě. Je to vidět? Jde. Tyhle úkoly jsou vážně lehčí než ten česnek. Já víš, jak se to měli spnout, když ne? Co? Ne, nic. Já jsem tě zlímil, ale jako co? Nic. Já to byl blbej nápad, to nějak. Ale tak jako sranda. Skákej, mě už byly ruce z toho tvýho mobilu. Že? Z toho tvýho mobilu, že už mě byly ruce. Skákej. Já bych to sem dal. Pardon, já natočím trochu chvilku sebe. Já točím chvilku sebe. Okej. Okay. Počkejte, já jdu takhle sem. Vlastně, takhle. Já omlouvám se lidi. On střílí poprvý. Nevím, že to byl nápad střílet. Tvůj? Já, jo. Ty si jako, že budem skákat, tebe napadly ty 2 úkoly. Já jako, že bych dal jenom 2 úkoly, to by napadly oba 2 ty úkoly, jakože skákat z toho první větve a pak i z toho luku. Hej, můžeš mi to zkusit protáhnout? Že to musíš umět. Máš poslední pokus. A pak ještě jednou kousem je česnek, jinak. Počkej, já to dám na boky. Když si to jaka nedáš, tak česnek. Česnek, ňaminka. Ham, ham. Jum, jum, ňam, ňam, ňam. Ňam, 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 ňam. Docela začíná mít chuť, ne? jo, jasný. Takže to schválně se netrefím, jo, to uvidíte. Jo, jasný, schválně. Já bych se netrefil.
Trefa! Dobrý, jenom si čas. Musím vám to. Hnusnýho česneku. Nemám pichuka. Tak jo, tohle bude za chvilku. Ještě nebude. Jak to? Ještě ukážeme svoje možná pejsky. Pejsky! Pusti! A pak ještě nakonec. Nemusíme. Když, to uděla, když jsme to udělali, tak ne. Tak. Už to má 10 minut. Co si až prču? Ale máme tady krásný okolí. Náhodou. Brokno. Brku. Vidíte, jak se rozvalil? To dáš pejsány. A tady Betka. Betty? Kolik máš minut už? Taky 10. Tak jo, to bude konec. Takže já se teda... A jo, ale to je Pelý Sparrow. Nebo to nedáš na ten svůj star, to jiný kanál. Na Paul Sparrow. Takže tohle bude Paul Sparrow jako minulé lidi, no. Takže papa.